Čau, já jsem Powerpack a konečně vás vítám u nás na pozemku. Dnes se společně podíváme na to, jak se dělají vrtané studny. Zatím teda vrtaři nedorazili, ale budeme doufat, že dorazí. Mezitím si to tady můžeme alespoň v klidu připravit. Dvě hodiny uplynuly a vrtaři zatím nikde. No, začínám být trochu nervózní, doufám, že na nás chlapi nezapomněli. To by bylo opravdu nemilé. Tak, dáme jim ještě trochu času a když tak jim potom zavoláme. Bych řekl, že už jedou. Já jsem jim neříkal, kdo to je, já doufám, že trefí a když tak já tam zajdu za nima jdu. Když vrtaři konečně dorazili, mohli jsme se vrhnout do práce. Pan Štěpán je opravdu mistr řidič. S celou soupravou zacouval na místo stavby bez sebemenších problémů. Hloubení vrtu provádí vrtnou soupravou virt na pásovém podvozku. Vrtá se ponorným pneumatickým kladivem. Před započetím prací se musí souprava zabezpečit proti pohybu. Součástí vrtné soupravy jsou tzv. Vrtací tyče. Ty přenáší kroutící moment a přítlakovou sílu k vrtací korunce. Tyto tyče jsou vyrobeny z velmi kvalitních a odolných materiálů a váží několik desítek kilogramů. O zásobení potřebného množství tlaku se zde stará kompresor Atlas Copro XRVS. Jako první se vyhloubí předvrt. Ten zajišťuje a odděluje vrstvy nesoudružných materiálů od pevného podloží. V některých zvlášť nepříznivých případech, jako je zde, se musí provést pažení ocelovou pažnicí z důvodu sesouvání nesoudružných materiálů, které by se jinak sevřely nebo zasypaly vrtací zařízení. Během vrtání dochází k tlakovému proplachu vrtu, který vrt vyčistí a zbaví jej vrtné drti. Spojení jednotlivých tyčí mezi sebou zabezpečuje vnitřní a vnější závit, jimiž jsou vrtné tyče osazeny. Umožňují tak bezproblémové smontování. Jakmile souprava narazí na vodu, provede se takzvaný vodní proplach. Ten má za úkol zbavit vodu co nejvíce nečistot. Tento proces se opakuje, dokud vodu nezbavíme drti a nedosáhneme potřebné čistoty. Po dosažení patřičné hloubky se do vrtu spouští plastové roury v dolní části perforované, neboli proděravěné a osazené koncovou zátkou. Tyto trubky se do sebe vkládají a spojují se hliníkovými nýty. Tyto úkony jsou prováděny až do úrovně terénu. Poté může vrtná souprava odjet. Následuje utěsnění vrtu jílem a cementem. Nakonec přijde obsypka čírkem. Tak a to je vše. Tak jo, pro dnešek máme hotovo. Já jsem velmi spokojen, chlapi odvedli moc dobrou práci, velmi profesionální přístup, vyvrtali nám 44 metrů, ve 23 metrech nalezli vodu, máme vystrojený vrt 160 mm a celkem bylo použito 4 metry ocelové pažnice. Jinak pro ty, kteří by měli zájem, tak dolů pod video dám odkaz na firmu. Tuhle firmu můžu víc než doporučit. Je z Radomyšle, což je kousek od Strakonic. Provádí jak dokončovací práce vrtu, tak i zemní práce spojené s tepelným čerpadlem, takže vám vyvrtají i na tepelné čerpadlo. Působí po území středních,
jižních i západních Čech, takže určitě neváhejte kontaktovat. Majitel je velmi přátelský, ceny má víc než solidní a je i ochoten na místě se domluvit o ceně. Já vám děkuji za shlédnutí, pokud máte nějaké dotazy nebo mi k tomu chcete něco říct, tak pište dolů do komentů. Jinak budu rád za každou odezvu, dejte like nebo přihlašte odběr, ať vám nic neuteče. Mějte se, čau.